You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you Can't take my eyes off of you. Part of the way that I stand, there's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Sekarang saya berada di salah sebuah jambatan di Prague. Di depan sana ni bangunan-bangunannya sama serupa. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Zličín. Palackého náměstí, přestup na metro. Příští zastávka Výtoň. Výtoň. Příští zastávka Podolská vodárna. Podolská vodárna. Příští zastávka Kublov. Dvorce. Příští zastávka Přístaviště. Přístaviště. Příští zastávka Pobřežní cesta. Pobřežní cesta. Zastávka na znamení. Příští zastávka Nádraží Braník. Nádraží Braník. Přestup na linky S a další vlakové spojení. Sweet Georgia Brown. Sweet Georgia Brown. Sweet Georgia Brown. Sweet Prague, capital of the Czech Republic, is bisected by the Vltava River. Nicknamed the City of 100 Spires,
It's known for its old town square, the heart of its historic core, with colorful Baroque buildings, Gothic churches, and the medieval astronomical clock. Completed in 1402, pedestrian Charles Bridge is lined with 30 statues of saints. Praha. Hlavní město České republiky je přepůleno řekou Vltavou. Přezdívá se jim město stověžaté, je známá svým staroměstským náměstím v samém srdci jejího historického jádra s barevnými barokními stavbami, gotickými kostely a středověkým orlojem s populární show.